elektronický festival Skalky. Jedna z největších venkovních akcí v sobotu 19. července. Bude to peklo. 6 barů, 6 hudebních stylů, go-go tanečnice, BMX exibice, světelná show a mnoho dalšího. Elektronický festival Skalky 2014. DJ Lucky Boy, DJ Jakub Fucima, DJ D, DJ Ice Creamer, DJ Lumír Moskovský, aka Lumix a DJ Vojky. V sobotu 19. července od 18 hodin v amfiteátru Skalky v Novém Jičíně.